Takže ahoj, já tě vítám no, mojího videa, mojího padlohu. Ticho. A máme tady večerní válení. Ičmene. A začíná nám nějak trošku posněžívat. Taky smíšený spíš. Ale musíme to doválet, máme tady ještě jak 2 hektary. Doválet, tak se s tím musím poprat. Mostový je tolik není, ale to se s tím poperem. Tady máme kusíček, ještě jak 2/3. Pak tamhle kolem lesa, zbytek a bude to všechno. Vyzkoušeli jsme trošku osvětlení nový, co mám na tom. Tak uvidíme, jak to bude vypadat. Tady zase nečme před chvilkou kolega, takže všechno. 20 hektarů se dneska zaselo, protože mu ještě pak nějak blbla sečka, ne od rána. Takže se to ještě nějak dolaďovalo. Ale snad už to bude, už to snad bude fakat, už to snad bude bez problémů. Ještě bych chtěl navázat k tomu předešlému videu. Ještě jsem vlastně zapomněl skrz nějaký to otázky, které byly nejčastější. Tak, ještě tam bylo, co je moje oblíbená značka, jakou kameru natáčím. A v neposlední řadě, co tam bylo, co jo, jaký máme nejsilnější traktor. Tak, čím natáčím? GoPro Hero 7 Black. Jsem s ním maximálně spokojený, nikdo na ní nadává. Občas teda zlobí, nemůžu říct, že ne. Ale to, co z ní vypadne, co se týče kvality, tak nemůžu říct ani slovo, protože to je prostě bomba. Jo? Za druhý tam bylo. To, jaký máme nejsilnější traktor v družstvě, tak je Fendt 828, takže 280. A můj nejoblíbenější značka. Oblíbená, no. Úplně vyloženě oblíbenou nemám, ale mám hodně blízko ke Caseu. Samozřejmě tak mi nevadí John Deere, Fendt, New Holland, Massey Ferguson. Jsem takový typ člověka, který mu nevadí žádná vyloženě značka. Rád bych si zkusil ve všech jezdit samozřejmě. Kdo by nechtěl, že jo, protože to je prostě bomba si zajezdit nějakou novou mašinkou. Ale blízko mám k tomu Caseu, protože jsem v tom vyrůstal s tou značkou. Až už co se týče starého Magnumu 7220, že jo. Tak je. A poté to bylo 260 Magnum, 135 MXO, 95 EXU. Takže já jsem na to de facto odkojený na těch casech. Samozřejmě pak na farně Novák T 930 Fendt TMS 716. Takže tohle jsou prostě ty moje oblíbené mašiny. To samý 8erka, 7erka, osmičkový mase, jo, prostě bomba, jo. Legendární John Deere 7930, že jo. Takže vyloženě nejsou značky, které jsou prostě jo, ale zbytek fuj. Jo, takhle já to nemám, takže pohoda. A jo, jestli ještě nás budu hrát. Tak. Jinak jak to je u vás? Máte už všechno zasetý jařiny? Po případě, jestli už připravujete třeba pod kukuřice, což si ještě myslím, že asi ne. Ale pod brambory, včera jsem byl fotit. A už prosejvali. A už u kámoše, od zítra jedu vlastně na směny od pondělka. To jedu na směny.
takže tam už to tak jede, oni mají, taky mají hodně těch brambor, takže tam to musí lítat ty přes časy tam musí lítat prostě, no. A pijeme se. Jinak sledujte ostatní vlogery, nebo lidi, co komentujou videa, co se týče zemědělství. Úplně všechny neznám, ale co můžu doporučit, jak je Lukas Agro. Pokud vás zajímá něco ohledně toho, jak si nastavit, myslím, že tam měli seřízení pluhu, nastavení navigace, takže určitě jeho kanál naštivte. Co se týče navigace, jak tam je něco i Tomáš 32HD, takže tam taky určitě můžete zavítat. Agrofotografii, tady myslím taky natáčí, tam se dozvíte něco ohledně prášku, rozmetání, takže od každého něco, takže určitě sledujte a od každého si už něco odnesete. Tak, vezmeme, uděláme tuhle souráď, objedeme to. To je souráď, ještě nemám, tam dodělával jedno jetí se sečku, takže jsem to nechal souráď nezválenou. A já se jí trošku ochladím, protože mi je vedro. A pojď. Jo, takhle to je paráda, člověk si může zapnout hudbu, basy a jede si svoje prostě. Tak tady to světlo si pak ještě koukám, budu muset trošku nastavit takhle. Tam na to. Nastavíme když tak, tak. Tady to necháme, ale ta rampa svítí. Plus se mi to líbí osvětlený. Si pamatuju, kdy to bylo předloni. Jo, předloni jsem válel řepku vožních. Nebo vlastně požních, tam válel řepku a taky musel jsem to prostě doválet a už bylo fakt tma a měl jsem jenom tyhle originály, vybledlý originály v masce, to jako kdyby, když svítíš svíčkou, ale že vůbec jako nevidíš nic a tady nahoře ty originály, takže teď si úplně libu, tohle je paráda prostě. Tak bacha na ty na větve. Zbytečně si nemusíme varovat. Abych navázal, teď vyšlo vlastně, v tuhle neděli vyšlo video, jak jsem měl našeho Zetora doma, co máme 7.7. Jo, a Borec by tam zavalil, proč to? No, prostě slovo, méně ještě, já nikdy Zetora doma nemil. Tak jako každý k tomu má jiný vztah, že jo? A jestli on s tím vyjede jednou, dvakrát do roka, tak je jasný, že to mít nebude, že jo, ale tohle když jezdilo celou zimu v lese, v bahně a vlastně se tam rochnilo po nápravy, tak je logický, že to bude špinavý a že to bude chtít umýt, že jo. Ale prostě někdy se tam ty lidi nechápaví. To samý, proč méješ fekál? Tak když s ním jezdíš celou zimu, s ním vozíš žínky a pak teda už je teda zašpiněný, takže prostě není vidět oranžová barva. Je tam prostě vrstva bahna, tak to prostě umeje, že jo, já prostě, když to, tak si to umeju. Neříkám, že to, když tak vyjedu, zašpiním to a jedu to umejt. Což třeba u G-Zba, jo, když třeba schrnu komposty, tak je dobrý to hned umejt, protože hezky to jde od toho, jak je to čerstvý, nezaschnutý ten hnůj a ta močka, než to nechá zaschnout a pak to tam trhnou, jo. Což třeba radši dělám, že to umeju hned potom, člověk to ošplíchne, má to za chvilku a nemusí pak ten lak zbytečně trápit, že tam do toho bude prát vapkou a ještě to drhnou smetálkem. Co si myslím, že se vůči tomu laku šetrný. Takže tyhle připomínky já to neřeším, ani na to nechci odpovídat, protože proč takový dotaz nebo takový komentář, proč nejde odpovídat, že jo. Jo, co tam bylo dále. Prostě dostal jsem prostě, proč to meješ, proč mějí fekál, proč mějí fekál šampónem, víš, tak když ho tam mám a líp, pak to od toho líp jde, že jo, prostě to lepší. Takže pohoda. Neřeším tohle prostě. Taky tam bylo, jestli ten Holand tenhle je můj, není můj, je podniku, vlastního podnik.
Já pouze jsem obsluha. Momentálně. To samý manipulátor GCB. Též není můj, je vlastně podnik pouze, já vlastně ho obsluhuju. Co máme dva traktory, jak pouze moje jsou ta 7,7, ta 70 a 40, která je celý rok postřikovači. Co se týče těch komentářů, nebo teď spíš bych přešel k tomu, že lidi asi neumí pochopit to, že když už jsem jednou říkal prostě neptej se, kdy vyjde Farlock, sám to nevím a nepiš mi o to, já chápu, zajímá vás to, baví vás to, já jsem za to hrozně rád, jo, mám z toho hroznou radost, když vidím ty zhlédnutí prostě, že na to, že to lidi zajímá, byť tam třeba není takový obsahu, který by vám něco moc dal, protože prostě, co vám řeknu o manipulátoru, no? Nebo tady žebálců, jsem vám něco říkal v předešlém videu, jo, ale prostě, já se snažím. Jo, jsou nějaké věci, které jsou v plánu, s casem, takže něco v plánu je, doufám, že se vám to bude líbit, protože si myslím, že to bude fakt stát na to. Tak. Zaválíme pořádně, ale kolik máme minut? 12 minut, krásný. Šup. Takže nepotřebuješ světla. Vy přece v noci nejezdíte, k čemu tam montuješ ty světla, i v noci se nejezdí. Aha, proto jsme celý léto furt jezdili v noci, no jo. Doště do rána, pohoda, no. My ale v noci vůbec teda nejezdíme v tom případě, no. Jo. No, já si to dávám, taky tam byly otázky, jestli si to platím já ty světla nebo firma. Tyhle světla, co jsou na bokách, LED rampa a vzadu ty ledkový, tak to je, to si platím já. Firma platila jako, že kupovala nový světla v masce, ty nový, protože byly vybledlý jak nevím co. Co jsem rád, protože to je hned vidět prostě, konečně, pořádně, jo. Než ty vybledlí ty. To jsem furt jezdil s svícou LED rampou v noci, to pak člověk nic nevidí bez toho. Takže tak. A ještě musíme tam zpátky. Teď to bude mít souvrať, pokud to až máme, už to nemáme. Člověk se v tom čas blbě vyzná, no. To se pozná ráno, jak jsem jezdil, jak jsem byl přesnej. To se pozná teprve ráno, ano, správně. Tak. Šup, šup, šup. Hodíme to tam. Volíme dál, počkej, pojedeme pomalu, protože budou hrby. Kolik máme? 15 minut skoro. Tak. Ty máme tenhle trouhelník jenom. Trošku zpomalíme, jedeme moc rychle. Tak, tohle uděláme tady ten druhelník a jdeme domů. Je sice 18.43, ale ještě jsem po dnešku nepřetočil čas. Takže už je 7:45. Takže tady vyjezdíme hezky. Tak, šup, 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 šup. Bere ho, co to dá. Já vám dám, že tohle je malá vrtka, ten traktor, to je dobrý traktor. Možná to není 7R-ko, ale mě stačí. Lepší než se stáhat z krystalem.
myslím. Ty volí, tady s krystalem je, Jemane. A tak taky by to šlo, že jo, proč by ne zase? No, tak vy byste to ocenili víc, protože je Zetor nejlepší, že jo. Prostě. To je jasný. Zetor nejlepší, to je... To je český skvost. Zetor, to nic není lepší než Zetor. To je pravda, svatá pravda. Tak. Tam je dost otázek u těch videí, bo v těch komentářích tam máte hrozně moc otázek, na to přes čumím jak blázen. Tak minule to bylo skrz to, co jsem dělal ty letky na toho Holanda. A Borec, natočíš video s té devítkou. Vypadám jako podnik, co by měl té devítku. Jako nevím, no. Možná jako jestli ti Škodovka přijde jako T9, tak jako klidně jo, no. Jako se Škodovkou se ti tam vydá 4 roky starý video. Takže jestli chceš vidět T9 v našem provedení, tak se pojď na můj kanál trošku o pár videí níž a uvidíš tam pořádnou T9. Bez močoviny. Jau. Kamínek blbej. Tak. Točíme, všechno točíme. Tak. Teď pomalu budeme mít hotový. Borny pojede domů. Neděle a my jsme v noci z práce. U někoho klasika samozřejmě. Začne, no, tímhle to začíná vždycky. A až do podzima. Ale jsem rád, že jsem v tomhle podniku, můžu občas si vzít volno, můžu si natočit techniku za váma. Takže dva koníčky mám v sobě. Akorát nevím, jak s tím Slovenskem to letos bude, no, to jsem jako zvědavej, jak to s tím Slovenskem bude. Mám z toho docela strach, že to letos nepůjde. Skrz koronafíru, skáču na to. Jsem vyděšený jak malý děcko. Jo. Adolfi samozřejmě, když je rockstar. A poslední kousíček. Máme ještě takový cecek. Dojene tam na louku, složíme to. Ukážu vám, jak ještě to bliká v noci. A zabalíme to. Tam. Jede mašinka. No, tam bych asi neprojel s Holandem. Projel, ale měl bych z toho kabriole. Modrá ústřice tomu říkají u mě v práci tomuhle. Modrá ústřice, ano. Tak, už si vypneme roční klid, vypneme si předek. Tak. Najedím se jako sem. A zase jako předtím. Já si dávám malou řadu. Na hydraulice si dávám, aby se pís začal zavírat. V tom moment, kdy se dotknu pneumatiky země, já začnu pomalu popojíždět. Zvednu to. A zvedám tak. A furt popojíždím. Furt popojíždím. Přizvednu, šup a měl být zajištěný. Tak. Vezmu sebou mobil, abych to viděl, že bych se měl to otočit správně. Tyhle vypnu, ale to vidíte pořádně. Tak. Jestli to bude vidět, jestli nebudete hlavně oslepený tohle trampou, že? Tak já to vypnu. Tohle trampu. Já ji vypnu tohle trampu. Šup. Hned to asi uvidíte líp hned, ne?
though, so. Takže jako dobrý kál. A myslím, že to je dobrý, to je pěkný. Tak jo, já doufám, že se ti tenhle noční video, noční fádok líbil, jestli jo, tak nezapomeň dát like, odběr, sdílej, komentuj. A hlavně zvoneček, aby ti neuteklo žádný nový video. Já se s tebou loučím a u dalšího videa zdar.